Ahoj, David, EU Runner. Tak tentokrát neběžím a místo toho vycházím pěšky z chaty svatého Jiří na Šeráku a plán je 3 dny jít směrem k domovu. Původně jsem to chtěl běžet, ale vzhledem k tomu, že mám rýmičku, tak jsem se nakonec rozhodl, že radši půjdu pěšky, aby se to náhodou nějak nerozjelo víc. No a každopádně ta trasa má nějakých 170 km, takže asi to, uběhl bych to, ale asi to neujdu. Tak uvidíme, kam dojdu. Mám na to 3 dny. Ta první část cesty, necelých 30 km, bude po jesenickém hřebení. Takže půjdu okolo pradědu, nevyběhnu nahoru na praděd, ale půjdu okolo pradědu, ovčárny, na jelení studánku a potom se jdu dolů do sedla na skřídku. A odtamtud to bude už potom jednodušší. Teda ten začátek je trošku drsnější, než jsem předpokládal. Hrozně chčí je, ale fakt hodně. Už mám mokrý celý nohy. Hned za červenohorským sedlem se ta obločnost nějak zázračně protrhala a teď dokonce vysvětlo i sluníčko. Tak to začíná být veselější. Teď už to půjde. V 4 hodinách chůze jsem si dal na ovčárně přestávku, dal jsem si něco k jídlu, vysušil nohy, vyměnil ponožky a teď už zase šlapu dál po hřebeni směrem ke skřídku. Ještě mi zbývá nějakých 6-7 km po hřebeni a jsou tady celkem mlhy, ale naštěstí to znám tu cestu, takže se nikde nestratím. Tak a už začínám klesat dolů na ztracený kameny a potom na skřítek. Už zase prší, ale oproti tomu ráno je to naprostá pohoda. Teďka jenom tak jako jemně krápe. Blížím se do místa, kde by mohli mít sucho, teplo a pivo. Tak uvidíme, jestli mají otevřeno. Povedlo se to, hospůdka byla otevřená, dal jsem si pivečko, výborné jídlo, to se to teďka pošlape, jejej. V nohách mám dneska už něco přes 40 km, ale našel jsem si turistický přístřešek na spaní, který je ještě asi 17 km odsud. Takže musím pořád ještě šlapat. A když všechno půjde správně, tak bych tam měl být někdy kolem 10. večer. Povedlo se mi ujít 50 km do tmy. To je super, ještě mi zbývá nějakých 7 km dneska, ale to spaní bude divoký. Pořád chčije, teďka čím dál tím víc a zase jsem celý mokrý. Tak mám 54 km. No, každopádně se asi ozvu až ráno, takže dobrou noc. Dneska to vypadá, že se to počasí vyvedlo trochu líp než včera. Šlapu dneska už přes 2 hodiny a mám něco kolem 10 km. Ale to trošku hůř, protože mě bolí nohy, ale zatím to zvládám. No a za 2 hodinky mě čeká oběd v Lošticích a potom někdy kolem 4. možná zhruba okolo 4. se dostanu do té svojí hospůdky, na kterou se hrozně těším. A tam si dám minimálně pivko nebo 2. No a pak uvidíme, kam do večera dojdu. Tak nevím, včera jsem nadával na déšť, ale celý den sluníčko a vedro taky není úplně výhra. Ještě 4,5 km do hospody. Támhle na kopci to je, ale bude to fuška se tam dostat. Doufám, že v hospůdce nikdo bude a že jsem ten kopec nešlapal nadarmo. To by mě fakt mrzelo. To je Marek, pivo mu chutná.
Já jsem Marek a pivo. To jsem já, mě taky. Ale tebe jsem tady nečekal, fakt že ne. No já jdu náhodou kolem. Tak jsem si myslel, že dám dvě piva a povalím dál, tak to úplně nevyšlo. Zůstal jsem tady až do druhého dne, takže teďka je 10 ráno, já jsem se konečně pobalil a šlapu dál. Domů to mám pořád nějakých 58 km, ale to za dnešek nedám docela určitě, takže musím vymyslet, jak to zkrátit, abych se ještě nějak jako včas a rozumně dostal domů, protože zítra brzo stávám do práce. Jak tady teď tak pochoduju, tak si říkám, že bych vám měl říct taky něco moudrýho, ale ta hlava je po včerejšku tak vygumovaná, že tam nic moudrýho není. Už se to chýlí, je něco po čtvrtý odpoledne a domů dneska už určitě nedojdu, takže jsem si říkal, že dojdu do Letovic, což je ještě asi nějakých 9 km. Tam sednu na vlak, protože odtamtud mám asi nejjednodušší spojení domů. A těch posledních 30 km si asi necháme nikdy jindy. Zase jsem se nechal nachytat. Na mapy.cz jsem si našel trasu a zvolil jsem takovou tu možnost rychlá. Tam jsou dvě, že jo? Turistická nebo rychlá. Tak jsem si vybral tu rychlou. No a teď mi to protáhlo takovým ostružením a prostě lesním bordelem. Ona tam byla v náznaku nějaká cesta, ale takových 10 let nepoužívaná, už zarostená. A fakt to bylo celkem drsný. Za touhle dědinou už jsou Letovice. Čeká mě ještě nějaký 2-3 km po polích, celkem nudná nezáživná cesta. Ale každopádně já jsem si to užil, takže doufám, že se vám to líbilo taky a jestli jo, tak mi dejte lajka. Nezapomeňte odebírat můj kanál. No a na viděnou zase u nějakého dalšího videa, takže zatím ahoj!